Kdo jsi? Co děláš? Nahrál na YouTube video. Jo? No tak to máš dobrý. Vy taky. Už to tam máš? Ne. Ne. To má přes hodinu. A na... Ne, z čeho stočil? Ej. Neznám, ten měl úplně psychovatku. Minulý Přivoláme někomu idiotovi? No, nebo si... A co to vůbec nosil ty bedínky? A potom vidíme. Tady máš šilka. Minecraft. A nepřijíma to? Vím. A kdo jsi ty? Tim? Kdo jsi Tim? Hojte to. Napiš, hojte to. Ahoj, to. Jeli do kina a... Hej, napište tam něco zprostého. Jdeš. Ne. Napíš asi ne. No tak vidíš hovor. Ne, počkej. Napiš. Case. Ale ona to neumí určitě. Pojď jí furt tohle. Pojď jí furt tě otrabovat. Kaja. Prst. Bedínka. Sorry. Bedínka. Toby, co to je? Nevím vůbec. Takže mu volám. Dej to 151. Dopíšem. Volt. Ne, napiš tam Volte Zemana, Volte Zemana. Proč? Repoč. Jo. Její mobil. Dívej se. Můžu vypíše. To je nový nebo starý? Starý. Dobré. Nejlíp víš, že točíme? Napiš, jak to pojmenuje. To nevadí, to je takové srandovní video, když to řekne. Dobrý den, ta dítě Maní. Ano, máme, objednáme, ale ne, tu nemáme, baterky kupíme, máme. Ano, my máme, máme, bedínky, počítační nemáme, ale objednáme. A co, vodu pitnou nemáme, jenom špinavou.
tady Ťamaní. Ty vole. Tady Ťamaní. Ťamaní tě chtěl zvednout. Ťamaní chtějí volat. Ťamaní volat. Ťamaní chtějí volat. Jo, to píše. Ťamaní volat. Ťamaní volat. Jo. Oh my god. Ťamaní, jo. Ťamaně, pojď sem. Čau. Řekněte všichni čau, co tam jste. Jo, tady jsme bylo nové moc tvoje. Oh my god. Jo, půl nové. Měla jsem nechát tady před barakem, tady jsou cajky. Fakt? Jo. Děkuji, Ťamaní jsou šťastní. Ťamaní, Ťamaní volat. To jsou jenom nějací lidi s vestama. Ne, to jsou poldové, co měli ty rychlost a nemají policejní auto. Ten má neruší, ten to Takže jsou neruší. tam Ťamaní. Tam taky daně neruší, ale volám Ťamaní. ven? Počkej. Taky pustíme jenom video. Jo. Co to je? Já jo, tu video. Jo, Či? je Pixpector. Ťamaní se chtějí dívat. Nikdo to nechce. Takže ahoj.